Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye, nicméně tentokrát to není můj replay, ale je to uh, replay jednoho mého dobrého, trošku říct kamaráda, uh, je to replay od Míši Šíši, uh, byl to člen vedení Xera, nicméně teďka díky kvůli neaktivitě klanu Xero přešel do CZPRE. A zahrál takovou bitvu. Jak asi víte, říkám to na streamech i často ve videích, já nedělám divácké replay. A to z toho důvodu, že jakmile vydám divácký replay, tak mi napíše 50 lidí, proč jsem vydal replay člověka X a nevydal jsem replay jeho, případně člověka Y. A všichni by chtěli, aby byly zveřejněny ty jejich hry. Nicméně já se snažím vždycky vybrat to nejzajímavější, když už to je nějaký divácký replay, tak vybrat to nejzajímavější a to, tato bitva, jak jste si pravděpodobně přečetli z názvu, byla 1v6 a vyhrát 1v6 situaci je bitva jako dělaná pro zveřejnění na kanále. Že já už to pustím, nebudu to dále zdržovat. Je to teda mapa Průplav, což je úplně skvělá mapa na late game situace. Mám Na, na této mapě mám taky spoustu kolobanovek a takových krásných late game bitev. Hlavně s CDC, který je na tohle právě úplně jako dělaný. Míča chytil úplně nádherný matchmaking, jenom dvě osmičky. Na každé straně, což je, což, se, což je vždycky super. A jel na tu stranu medek spolu s LTTBčkem. A uh, 1390. Tady se postavil do klasické uh, pozice. On teda psal uh, něco četu, Ale uh, tato pozice je dobrá na nástřely. Uh, jak uh, Míša je? Míše PC hráč. Je to, je to PC hráč. Dal tady ránu T43. Co já bych asi udělal, je že bych dal T43 asi ještě jednu ránu. Nicméně co on udělal je, že viděl, že uh, ho tady začínají pušovat. Tak se začal věnovat právě těmhle tankům. Dal ráno Rudině, což je vždycky super a ještě tam za ním byl nějaký tank. No a Centurion za ním byl. No a ta, ta, to LTTBčko již zemřelo, protože udělalo naprosto nesmyslný jolo. Já tyhle ty lidi nechápu. Proč hrajete tak, že na, najolujete mezi nepřátelskými tým a umřete a píšete ideálně ještě tým, tým debils, jako to nepochopím. Každopádně ta nemá T44 je přesně jeden z těchto, z těchto lidí, o kterých jsem právě mluvil, taky jolnul do nepřátelského týmu. No a Míša si tedy teda ještě stihl dát nějakou ránu, takže má 704 damage, už, jim teda, už jim teda umřel jeden tank, nepřátel ovšem taky. Každopádně, když se podíváme sem do toho města, tak vidíme, že náš tým dostává, Míšu tým dostává, dostává docela slušně na frak. Takže Míša se nikam nehrne, hraje to tady hezky pasivně, hodně defenzivně, využívá desetistupňové deprese tohoto děla. Tady vidíte krásný gun handling toho CDCčka. CDCčko mimo to, že je velmi pohyblivý, má desetistupňové deprese, slušný DPM, tak má i gun handling jako málo která osmička. to znamená, viděli jste, že na tu MT25, jinak další, nehrajte fail platoony, nehrajte sedmičku se šestkou, co udělá šestka proti jistrojce. Uh, tak na tu MT25 bylo okamžitě zaměřeno. Opravdu gun handling toho CDC je tak strašně moc skvělý, že uh, já sám rád, když už hraju CDC, -čko, tak to hraju uh, pro pocit toho, že opravdu kam vystřelím, tak tam ta rána opravdu ve skutečnosti poletí. Tak, v tím začíná prohrávat na všech frontách, uh, že jsme tady budeme mít krásnou farmu do toho Kenix Tigra, Tady být jim, tak si teda zapnu adrenalin, protože tady díky adrenalinu bys toho mohl vytřískat o jednu ránu víc. No a pravděpodobně pro mě Panther, uh, nepřátelský, ne je tam někde vysezený a Míša od něj teďka dostal jednu ránu. Vidíte, že situace je aktuálně 2v6 a uh, ta 1390 uh, úplně Míšovi práci neusnadňuje, protože nedělá v té bitvě uh, ve zkratce vůbec nic ale zkoušel tu ránu do, tý, do, toho Centuriona, nepovedla se mu, protože Centurion má docela silnou věž a teďka Míša tady hezky přes křoví, přes Double Bush ránu do toho SUčka, který ho ani nespotne, protože Double Bush, on sám stojí za křovím, nepřátelský stroje za křovím a proto ho nespotl. No a nyní to Derp sučko, vyplotu tu 1390, když se podíváme nahoru na score, tak právě teď začíná uh, Míšu včas, se předvést v 1v6 situaci. E, takže tady zabíjí SUČKO, snižuje na 1v5, e, na, na záda mu, na, mu najíždí MT25, který dává ránu, nalí high roll, nicméně nebyl dostatečný. MT25 mu dal e, zásobníkem jednu ránu za 90, že míša si tady e, vyžírá, nebo vyžírá. E, podaří se mu tady dávat druhý kill. No a teďka se tak objevuje Rudina. E, rudina je na ránu, z uh, čehož je potřeba využít. Uh, je potřeba se teďka co nejrychleji zbavovat děl ve hře, který mu můžou dávat damage. Tady, bohužel ráno uspěchal, uh, což se mu naštěstí příliš mnoho nevymstí, najel mu na záda Jacht Panther a teďka to bude zajímavý. Najel mu na záda Jacht Panther Míša si roluje 251, i když má 225 alfu, dostává H od, od té rudiny a do, uh, najíždí na něj Centurion. Centurion mu dává ránu, dává mu teďka druhou ránu, Míša si ho obtáčí, nicméně Centurion díky tomu, že má stokový dělo, má rychlý reload a dal mu teda tři rány. Míša má Kenix Tigra na zádech, který má ještě 700 HPček. Míša musí co nejrychleji zabít tu Rudinu. Kde je ta Rudina? Musí co nejrychleji najít a musí ji zničit. Rudina je tady na zádech, takže Míša dá tady krásně ránu Rudině a zbývá nyní. Během sletu Pár desítek sekund se Míšovi podařilo uh, zabít pět tanků. Um, ani jsem nestihl zaregistrovat, jak. 3300 damage. Teď měl veliký štěstí. Kénix kdo ho mysnul, on mu dává ránu. A nyní, co musí udělat, je nepřestřelovat se s To nejde. Nemůžete se přestřelovat s když máte CDC na ránu. Využijte, nebo Míša teď využívá, a je to i rada pro vás, využijte pohyblivost svého tanku a jeho dohled a zahrajte to na dálku, pokud máte mapu otevřenou, jako je právě průplav. Že Míša to dělá úplně nejlíp, jak teďka může, odjíždí si, zalejzá si do křoví, kde bude mít ještě zvýšený kamobonus a snaží se spotnout to nepřátelského Kenix Tigra. Koenigstiger je tamhle, Míša mu dává ránu, i zde trekem, níž se spotuje a teďka musí počkat pět nebo šest vteřinek, než se despotne. spotne. takže Míša tady dělá chytrou věc, dělá velice chytrou věc. Uh, despotuje se. A co bych teda teďka já udělal je, naznačil bych, že jedu doprava, otočil bych se a jel zpátky do toho křoví sem, kde byl předtím. Protože tady budeš mít špatnou ránu na to Kenix Tigra, kdyby ses otočil, on to mohl být hloupý hráč. A když tě viděl na minimapě, že než se zdespotnul a jel si takhle, mohl by se otočit někam do těchto míst a ty bys si ho měl do boku. Nicméně Míša tady zkouší, jestli na něj najde ráno někde tady. Canixiger uh, ho ono nespotl. Spotl ho. Canixiger ho spotl. Nicméně Míša uh, teďka uh, o něm ten Tiger ví a je znevýhodněný. Uh, nyní co udělá. Bude se tady mrcasit, aby zmátl, zmátl toho Canixigera, odkud přijede. A tady hledy, když jsem ten replay viděl, tady mi zatrnulo, protože Kdyby ten strást, kdyby ten strást byl trošičku uh, strmější, nikdo nevíme, jak fyzika téhle hry funguje. A kdyby byl ten strást trošku strmější, mohl by se teď zabít. Nicméně on si neubral jediný HP, protože měl veliký štěstí. Teďka riskoval, že ho ten Kenix Tiger spotne, což se naštěstí nestalo. A Míša tady krásně sníkne ránu konstrukcí toho mostu. A nicméně Kenix Tiger se mu schoval, takže on stejně bude muset jet na close. Už mu dochází čas, má už jenom 47 vteřin na časomíře. Už má teďka krásnou bitvu, 5 kilů, zabil 5 tanků, když byl sám a 6. poslední zbývá. 3700 damage. Míša opět to hraje pasivně zpoza nějakého rohu, nyní vidí, že už nemá čas, má poslední půl minutu a teďka je to všechno nebo nic. Musí se rozjet potom ke a doufat, že nebude namířený dílem zrovna tam, odkud Míša přijede a bude schopný si ho zabít. Kenick, Míš, míša sem najíždí, Kenny Stigr koukal jeho směrem, nicméně nestil zareagovat a Míša vyhrává jedna v 6 situaci, díky, nebo kterou vyhrál, díky Samozřejmě i trochu štěstí díky tomu, že Měl hodně tanku na ránu, a hlavně díky tomuhle nádhernému outplay toho Kenix Tigra. Eee, zaslouženě si z této bitvy odnáší 6 kg, to znamená půlovu medaili, kolobanovku za 1v6 a 3827 damage. Na tachomíře zbýval 6 sekund, takže opravdu nádherná bitva. První třída, eee, válečník high caliber, půlovka, kolobanovka, eee, legendární stuška za kily a za damage. Byl to čtyřnásobek, takže určitě je nějaký krásný frička. 1326 base expu. Bohužel to nebylo MK, protože uh, asi 1300 base expu na CDC -čku. není očividně dostatečně, jinak tohle to stačí na, OMK na je OM sedmičky, takže kdo ví, jak tahle hra fakt funguje. Opravdu nádherný, uh, nádherný, uh, nádherný, gameplay, co tady Míša předvedl. 25 ran vystřelil, 20 trefil, 20 penetroval, takže když už vystřelil a trefil tank, tak probil, což je důležitý, důležitý pardon. osm se nastříleno, 500 spotting damage. E, takže fakt opravdu nádherná bitva. Co se týče kreditů, tady vidíte výdělek, vydělal 100, 100, 100, 100 000 čistýho, což je prostě úplně krásný. E, zkušenosti, měl zaplně spíš nějaký boostry, takže krásných 1320 fríček za tento čtyřnásobek. Takže, tohle byla opravdu nádherná bitva. Mm, takhle by měly vypadat bitvy, které chcete, aby byly u mě na kanále zveřejněny. Uh, já Míčovi moc krát děkuju, že mi tuto bitvu zaslal a že mi dovolil jí zveřejnit. Uh, já vám děkuji za shlednutí tohoto videa, rozhodně, jestli se vám bitva líbila. A to není uh, kvůli, kvůli mně, ale dejte like Míšovi za tuhletu nádhernou bitvu, opravdu si to zaslouží. Budu já, nyní teďka budu já moc rád, když budete odbírat můj kanál, aby vám nevíkla další videa z mé tvorby, když kliknete na malý zvoneček vedle tlačítko odbírat, tak vám přijde notifikace, kdykoliv nahodím nové video, nebo zapnu stream, což velmi doporučuju, například pro další takovéto napínavé bitvy. Tak jo? Já jsem Ksero, už vám jenom poděkuji za sledování. Mějte se moc krásně, příjemný zbytek neděle, pokud se na video díváte v den uploadnutí. Mějte se moc hezky a ahoj.